Dobrý den. Moje jméno je Pavla Temrová. V těchto 30 minutách bych se s vámi ráda podělila o nějaké osobní vyzkoušené návody a rady a recepty k tomu, jak to udělat, abyste našli pozemek, co možná, řekněme, za nejvýhodnější cenu. Těch nástrojů a způsobů, jaké můžeme použít, je obrovské množství. Přiznávám, že těm komplexním technikám se věnuji na svých živých seminářích nebo v rámci realitního videokurzu, který trvá 5 hodin. Takže se pokusím vytáhnout, udělat takovou syntézu v tomto krátkém časovém úseku, aby to pro vás mělo co možná nejvyšší hodnotu. Takže samozřejmě, jakým způsobem můžeme hledat pozemek? Velmi záleží na tom, k jakému účelu ten pozemek bude sloužit. Úplně jinými mechanismy hledáme pozemek za účelem výstavby například vlastního rodinného domu, anebo takový pozemek, který by měl sloužit jako investice, tak, že bychom ho například rádi za nějakou dobu prodali, otočili se ziskem, jak se říká. Nebo předpokládám, že jste zde zejména, abyste řešili výstavbu nemovitosti, tudíž je to asi otázka vlastního bydlení. Takže pojďme si představit ty základní způsoby, jakým tedy hledat pozemek. Úplně ještě, než se do toho pustíme, ráda bych jenom zmínila, že od 1. dubna 2015 začal platit nový zákon, pomocí kterého si v podstatě vláda, nebo vůbec řekněme naši zvolení, hlídají, aby pozemky, které sloužily k nějakým zemědělským účelům, nebyly promarněny pro rezidenční výstavbu. A nastala taková neúplně milá věc, že pokud najdete pozemek, který je evidován v zemědělském půdním fondu, tak za jeho vynětí, přestože se jedná o výstavbu pro vlastní účel, což dříve tedy nebývalo zpoplaněno, tak díky tomuto novému zákonu, tedy, který začal platit tento rok, budete muset za to vynětí zaplatit. Obvykle se jedná o částky, které jsou víceméně symbolické a nějak významně by váš rodinný budget neměli ohrozit. Ale dejte si pozor v případě, že se chystáte pořídit si nemovitost v nějaké mimořádně zemědělsky lukrativní lokalitě, ať už je to třeba Jižní Morava nebo okolí Mělníka, takové ty lokality, kde jsou vinohrady, kde je opravdu kvalitná živná černozem, tak tam se vám může stát, že v dobré víře koupíte pozemek za velice dobrou cenu, ale za to vyjmutí z tohoto půdního fondu například zaplatíte 1000 korun za metr čtvereční. Takže doporučuji před nákupem, ano. Tam je napsáno, zdali se jedná o ornou půdu, případně další věci. Doporučuji každopádně před jakýmkoliv nákupem pozemku, než se upíšete realitní kanceláři, podepíšete rezervační poplatek, respektive rezervační smlouvu, doporučuji, zajděte si na stavební odbor té dané katastrální oblasti a s číslem tedy konkrétního pozemku zeptejte se úředníka, kolik by toto vyjmutí tedy stálo, abyste potom nebyli nemile překvapeni. Takže pojďme tedy už k těm konkrétním způsobům, jak hledat. Samozřejmě lokalita, všichni vědí, kvalitu lokality určuje v případě rezidenčního bydlení napojení do města, kvalita služeb, infrastruktury, toto jsou asi věci všeobecně známé, není důvod se jimi zabývat úplně do detailů. Přestože pokud byste chtěli investovat do pozemků, tak tato samotná vlastně věc by byla předmětem širšího nějakého popisu a zabrala by mi rozhodně déle než teda 2 minuty. Takže úplně ta první věc, která je zcela efektivní a málo kdo ji vytěžuje do maxima, je samozřejmě rozhodit sítě mezi své známé. Klasicky zeptat se kolegů v práci, zeptat se rodinných příslušníků, nevíte o někom, kdo náhodou neprodává pozemek. Ono to možná působí trošku naivně, ale když si vezmete, s kolika lidmi každý z nás v tom dni přijde do kontaktu, tak pokud vy si systémově řeknete, každý den se zeptám nebo požádám o pomoc aspoň 10 lidí z mého okolí, tak si vemte tu geometrickou řadu, ten počet vlastně oslovených velmi významně stoupne. Takže za měsíc této, řekněme, na první pohled naivní činnosti se můžete dostat k lidem i třeba převyšující číslo 2000, 3000 a více. Takže to je úplně první věc, rozhodit sítě mezi své známé. Internet, druhá věc. Je to médium, které je velice, velice silné a každý s ním pravděpodobně umí pracovat. Známe všechny ty XY, Reality.cz a jimi podobné servery. Je však dobré vědět, že tyto servery jak si zobrazují obvykle ceny nemovitostí, které jsou nadsazené. Je to jednoduchá logika pro to, aby jaksi ten makléř, který takovou nemovitost zastupuje, měl určitou vyjednávací pozici, měl nějaký polštář, tak samozřejmě tam ta cena je obvykle vyšší. Pokud najdeme zajímavou nabídku pozemku na těchto realitních serverech, tak je dobré počítat s tím, že je pravděpodobně nadhodnocená a s tím i přistupovat k tomu vyjednání si lepší ceny. To samotné vyjednání si lepší ceny, ty mechanismy, které nám k tomu pomohou, jakým způsobem toto všecko dělat, je opět věc, která by trvala několik hodin, aby jsme ji objektivně posoudili. Ale zpátky k těm vyhledávačům. Je dobré vidět, že samozřejmě existují dva velmi, řekněme, silné realitní servery, můžu být konkrétní, jsou to jednak SReality, jsou to Reality.cz a zde je dobré, jak si zmínit, že realitní servery pracují s vlastními databázemi těch jednotlivých dat, přestože ta data se mohou někdy zobrazovat duplicitně na dalších různých serverech, tak pokud hledáte, tak je vždycky dobré hledat na obou z nich současně. A je to proto, protože ne každý realitní makléř má ve svém budžetu dostatek peněz pro to, aby tu danou nemovitost, kterou nabízí, inzeroval na obou z těchto serverů. Zejména realitky, které fungují v malých regionech, tak tím, že naprostá většina nemovitostí se uvádí, se prodá zhruba do 20 kilometrů od místa, kde se nachází, tak se dá očekávat, že takovéto realitní kanceláře v podstatě nemají důvod investovat do nějaké celonárodní marketingové propagace těchto nemovitostí, které zastupují. A obvykle si takovou nabídku dají pouze na svůj vlastní web, případně si zaplatí nějakou lokální inzerci v nějakém místním magazínu anebo v nějakém buletínu třeba, který je typický pro tu danou lokalitu. Ale pokud hledáme pozemek v lokalitě, která není Středočeský kraj a Praha, tak se dá očekávat, že ve více než 50% tuto nabídku na těchto dvou velkých významných serverech nenajdeme, protože by to bylo pro ty makléře velmi drahé inzerovat do těchto nemovitostí. Opět to navazuje na věci, které by bylo dobré popsat v širší perspektivě, ale velice je mi to líto, ale nemám na to prostor. Je to právě věc, kterou řeším v rámci těch živých seminářů. Tak jde vlastně o to pochopit, čím je ten makléř motivován. On samozřejmě, pokud má nějakou zakázku, kterou chce prodat, tak je motivován provizí, kterou z toho zůstane, ale současně on je motivován tím, kolik peněz bude muset vložit do propagace té dané nabídky. To znamená, optikou toho makléře, aby jsme nalezli něco, co je opravdu výhodné, tak bychom se měli k tomu makléři dostat co možná nejblíže. A obvykle nestačí napsat nějaký anonymní poptávkový mail, přestože spousta lidí to dělá a určitě i mnoho realitních kanceláří je ráda, že se tak děje, protože si tím zvyšují svojí poptávkou databázi. Tak moje zkušenost je taková, vytvořte si osobní vztahy s realitními makléři, kteří fungují v dané lokalitě, o kterou máte zájem. A opět, výběr té lokality je téma, které je velmi obsáhlé a potřebovala bych na něj alespoň hodinu. Tak pokud už se rozhodnete pro tu konkrétní oblast, řekněme lokalita, aspoň teda vymezená okresem, dejte si skutečně tu práci a osobně navštivte každou realitku, která v té dané lokalitě funguje. A to z toho důvodu, protože když někdo nabízí nemovitost, tak podobným způsobem jako ten, který hledá, rozhazuje sítě v prvé řadě mezi své známé a ve druhém kroce končí s největší pravděpodobností u lokální realitní kanceláře. A ta lokální realitní kancelář pochopitelně ve snaze snížit výdaj spojený s propagací té dané nabídky, tak jde tou nejméně, řekněme, drahou cestou. To znamená, dá si to na ten svůj web, dá si to, jak už bylo zmíněno, do nějakého toho magazínu, ale pokud osloví někoho, kdo má zájem v tom nejbližším okolí, nemá důvod to dávat na ty různé SReality, Reality a podobně. Takže to je jeden způsob, jak na to nahlížet. Velmi efektivní je dát si vlastní poptávkový inzerát do takových těch víkendových příloh v denících, protože je obrovské množství lidí, zejména starší generace, která s internetem příliš tedy nepracuje tak, jak by se očekávalo. A tito lidé, často velmi konzervativní a často mají nemovitosti, které by rádi prodali, tak oni jako první, jakou cestou oni se vydávají při té své nabídce je, že si obvykle platí řádkovou inzerci v takových těch denících, jako je Mladá fronta, Lidové noviny, Právo a podobně. A obvykle je to tak, že se na tyto inzeráty nachytávají právě realitky, protože samozřejmě oni jsou si toho vědomi. To znamená, pokud vy uděláte krok napřed a dáte si poptávku, kde přímo napíšete, hledám pozemek řekněme v lokalitě například Dobříš, rozloha 1000 až 1500 metrů čtverečních, nabídněte prosím, jsem přímý zájemce, a dát své jméno, svůj telefon, tak se dá očekávat, že vám začnou lidé sami systémově volat. V prvé řadě tou největší vlnou bude asi nabídka realitek, které se budou snažit nějakým způsobem osejlovat vás jejich stávajícími nabídkami. Druhá vlna ovšem může přijít od lidí, kteří ještě nedozráli do situace, kdyby se rozhodli aktivně nabízet nemovitosti, které chtějí prodat. To znamená, vy v podstatě můžete zasít určitého brouka do hlavy někomu, kdo si v tu chvíli řekne, my vlastně máme tohle to, co chceme prodat, ale pořád teda to oddalujeme, vlastně jsme se k tomu ještě nějak nerozhoupali, ale tady někdo říká, že vlastně tohle to konkrétně chce, proč ho neskusit se s ním spojit a domluvit. Je to velmi efektivní. Samostatnou kapitolu tvoří mechanismy a způsoby, jakým naopak realitky akvizují ty nemovitosti. To je úplně asi věc, která jde mimo váš zájem. Nicméně je dobré vědět, že často ty velice podceňované, řekněme, inzerentní nástěnky v těch supermarketech, takové ty, kde jsou ty lístečky, prodám boty na lyže velikost 38 a já nevím, nabídněte za odvoz, nabízím starou Almaru. Tak paradoxně jsou to právě tato místa, kde se velmi často objevují ty první nabídky těch přímých majitelů, právě těch starších ročníků. To znamená, můžete v rámci takovéhoto balastu hůlky na lyže a staré sáňky, já nevím, lavor a starý auto, tak můžete najít prodám chalupu ve Středočeském kraji, prodám pozemek v lokalitě Dobříše. To znamená, i tam doporučuji dívat se na tady ty místa, protože můžete se v podstatě napojit na konkrétního majitele. Pojďme tedy dál. Spolupráce s lokální realitkou je velmi efektivní, ale je dobré vědět, že ta realitka samozřejmě má, pokud se jedná o zajímavé nemovitosti, tak se dá očekávat, že má ve svém portfoliu celou řadu čekatelů, kteří něco takového jako vy asi budou chtít. To znamená, tím základním by mělo být vymezit se vůči tomu davu a nějakým způsobem s tím makléřem navázat nenutně přátelský vztah, na to asi nikdo nemá čas, aby chodil a kamarádil se s lidmi, které v podstatě neznání, jako nemá důvod se s nimi seznamovat, ale udělat něco, aby si ten makléř na vás vzpomněl ve chvíli, kdy mu takováto nabídka skončí v jeho řekněme, akvizičním nástroji. Takže to je jeden z těch způsobů. Pojďme tedy na ty další. Jak už bylo tedy řečeno, realitní servery využívají vlastní databáze. Je dobré vědět, že lidé, kteří nějakým způsobem jsou ve vyšších pozicích, disponují, řekněme, vyššími penězi nebo mají vyšší vzdělání, tak zejména v Praze tito lidé nejčastěji využívají, pokud to není přímo účelové hledání, že si řeknou tak a dneska si sednu, udělám si kafe, sednu si doma do obýváku a budu hledat. Tak to ne. Pokud ti lidé hledají jako kdyby samovolně, tak kdy je chvilka času, tak je velice rozšířená telefonní aplikace, kterou využívá například server Reality.cz a dá se očekávat, že naprostá většina těchto manažerů a úspěšnějších nebo řekněme gramotnějších, internetově gramotnějších uživatelů, tak častěji budou hledat skrze ten telefon, než skrze právě nějaký stolní počítač. A s tím je dobré pracovat i v případě, že budete něco třeba do budoucna nabízet, tak si vždycky pošéfovat, že ta nabídka bude na obou z těch serverů, protože jinak se k této skupině často investorské nedostanete. Ale to už je opět věc, která jde trošku mimo pozemky. Zde si vlastně ukazujeme ty hlavní české realitní vyhledávače, jak už bylo řečeno, Reality.cz, SReality, Reality.mix, Anonce, bez realitky, pozemky. Tak dejme si pouze pozor, ten server bez realitky.cz, přestože je bezrealitkový, nebo měl by být, tak je pravda, a mám to osobně vyzkoušené, že obrovské množství nabídek, které na tomto realitním serveru jsou, tak jsou zakamuflované realitní kanceláře. To znamená, oni, jelikož tam nemají legální způsob propagace svého zboží, tak si vymýšlí nejrůznější civilní jména, kamuflují svoji identitu. Tak jenom si dejte pozor, aby když najdete nabídku na realitním serveru bez realitky a později se vyloupne z toho někoho realitka, tak doporučuji skutečně trvat na významném snížení té kupní ceny, protože vy nejste ochoten platit realitní provizi někomu, kdo k tomu, aby vás oslovil, použil bezrealitkový realitní server. Ale zase, ten způsob, jak si tu nižší cenu obhájit, jakým způsobem argumentovat, jak ty věci načasovat, jak z nich vytěžit co možná nejvíce, tak to je věc, kterou bych potřebovala bych alespoň 2-3 hodinky na to jít opravdu komplexně k tomu. Ale je dobré vědět, že ty bezrealitky teda ne vždycky jsou tedy bezrealitkové. A dále se uvádí, že paradoxně mnoho lidí, kteří najdou nabídku na bezrealitkovém serveru, tak jelikož mají takový ten pocit, že kupují napřímo od toho koncového majitele, tak často tu nemovitost přeplatí. Takže i ty bezrealitkové servery, dávejme si pozor na tu cenu, která na nich je. A v další řadě, pokud něco takového objevíte, nějakou nabídku, pozemek, byt nebo třeba do budoucna dům, kdybyste chtěli koupit už hotové, tak vždy v každém případě doporučuji, zajistěte si zrychlený odhad tržní ceny nemovitosti, abyste měli alespoň nějakou rámcovou představu, zdali to něco, co jste objevili na nějakém tom realitním serveru nebo někde jinde, nebo třeba v novinách, tak zdali není cenově přestřelené. A právě ten způsob, jakým získat zrychlený odhad tržní ceny nemovitosti, tak mimo jiné můžete jej získat, když byste měli čas a chuť, podívejte se na první lekci realitního videokurzu, která je ke stažení v podstatě okamžitě, můžete si to doma pustit na adrese realitní videokurz.cz, tak v této první lekci já ukazuji, jakým konkrétním způsobem postupovat, abyste si získali tento, z mého pohledu, zásadní argument pro snížení kupní ceny. A to platí paušálně na byty, na domy, na pozemky. Pojďme tedy dál. Dražby a zadlužené nemovitosti. K tomu, abychom efektivně hledali pozemky, ale i třeba domy, byty, jakékoliv jiné nemovitosti k osobnímu nebo k investičnímu účelu, tak je dobré pochopit, že ten realitní sběrný koš má obrovské množství vrstev. Každá nemovitost se řadí k jinému segmentu, ke které se váží trošku jiné mechanismy toho, jakým způsobem tu nemovitost nabízet a jakým ji zase naopak kupovat. Pokud zůstaneme u těch pozemků, tak se dá očekávat, že nebude tolik asi zadlužených majitelů, kteří by měli pozemek, který je nezastavěný, ve srovnání například se zadluženými byty. Tam pochopitelně, pokud někdo má dluh a není schopen dostat svých závazků a věřitel už se prostě naštve a už s ním ztratí trpělivost, tak má obvykle dva způsoby, jakým může toho někoho v podstatě skřípnout. Jedna věc je, že požádá vlastně soud, aby na listu vlastnictví toho daného dlužníka na tu danou nemovitost dal takzvanou soudcovskou vlastně zástavu, což znamená, že ten majitel takové nemovitosti s tou nemovitostí nemůže nijak nakládat. Nemůže ji prodat, nemůže v podstatě dělat nic jiného, než ji užívat. To je většinou ten dobrý konec, když je ten věřitel ještě trpělivý, ještě tak věří, že nějakým způsobem si ten dlužník bude ty své závazky, že je zkrátka splatí. Ale pak přichází na řadu taková ta drsnější varianta, když už ten věřitel nebo věřitelé ztratili s tím dlužníkem skutečně trpělivost, tak požádali zkrátka exekutora, aby na tu nemovitost uval exekutor, autorskou zástavu a pak už se začínají roztáčet taková ta opravdu smutná kola těch nucených dražeb, na jejichž konci končí lidé v podstatě ožebračení, nemají ani nemovitost, nemají samozřejmě nic, protože ten poplatek za toho exekutora, pokud se nemýlíme, nějakých 15%. To znamená ta logika, která navazuje na tento slide dražby a zadlužené nemovitosti, vychází z toho, že způsob, jakým vy můžete efektivně koupit nemovitost, je naučit se hledat v podstatě dlužníky, kteří vlastní nějakou nemovitost, a těmto dlužníkům nabídnout, že jim pomůžete ty jejich dluhy uhradit výměnou za to, že vám potom tu nemovitost prodají výhodněji. Jakým způsobem postupovat, je to opět velmi komplexní. Je nutné umět ty lidi hledat systémově, protože těžko si představit, že se budeme ptát, málo kdo nám samozřejmě řekne, mám průšvih, visí mi na krku hrozba exekuce, nemám prostě jak to řešit. To znamená, musíme se naučit hledat takové nemovitosti, zejména s ohledem na tu lokalitu, kde je chceme hledat. A samozřejmě na trhu existuje celá řada komerčních nástrojů, které si můžete sami přes Google najít, zadlužené nemovitosti, registr zadlužených nemovitostí, hledáme zadlužené nemovitosti a něco všecko, kde si můžete v podstatě za nějaký poplatek nastavit, v jaké konkrétní lokalitě, jakou konkrétní nemovitost hledáte. A stane se to, že tento hlídací pes, který se v podstatě v reálném čase napojuje na listy vlastnictví na katastru nemovitostí, pokaždé, když zaregistruje, že na nějaké nemovitosti, která splňuje ty vaše kritéria hledání, se objeví exekutorská zástava, což právě značí, že tato nemovitost půjde s velkou pravděpodobností do dražby, tak v tu chvíli vy máte díky těmto systémům možnost toho majitele skontaktovat a nějakým způsobem s ním začít rozumně vyjednávat a třeba mu nabídnout tuto alternativní formu vyřešení těch jeho problémů. Ale opět, jakým způsobem s takovým člověkem jednat, jak ho osobně navštívit, jestli mu zavolat, jestli za ním přijít, jak vůbec začít mluvit s člověkem, který vás nezná, kterého neznáte vy a který je ve velmi složité situaci, protože mu skutečně hrozí ztráta střechy nad hlavou. Tak to je velice komplexní záležitost, kterou provází určité dovednosti základů psychologie, abyste byli schopni odhadnout, jakým způsobem s takovým člověkem jednat. Protože v žádném případě neplatí, že dlužníci jsou lidé vždy, kteří jsou nezodpovědní, kteří jsou lajdáci, kteří jsou hloupí, kteří jsou neschopní. Vůbec to tak být nemusí. V mnoha případech se jedná o nešťastné události, o lidi, kteří do toho spadli, aniž by se o to jakýmkoliv způsobem přičinili. Může to být kombinace nejrůznějších takových nešťastných událostí. Může to být úmrtí v rodině. Může to být to, že někdo někoho podvede. Já sama jsem mnohokrát řešila v rámci konzultací realitní kuchařky nebo poradny, která vlastně funguje zdarma pro čtenáře, tak jsem řešila nebo pomáhala jsem hledat třeba způsoby lidem, kteří v podstatě byli systémově okradeni a skončili v exekuci. To znamená, tím základním je, aby se nám podařilo najít pozemek, vrátím se zpátky tedy k tomu pozemku, který vás pravděpodobně zajímá opět nejvíce, je začít hledat neveřejné nabídky. To, co je na těch realitních serverech Reality.cz, to, co je v těch magazínech nebo v těch přílohách těch časopisů, nebo to, co je na těch vývězkách těch různých supermarketů. To jsou samozřejmě velice zajímavé a často i velmi efektivní způsoby, jak to něco hledat. Ale dá se očekávat, že v těchto místech existuje určitá konkurence, s kterou se budeme muset setkávat a které budeme muset čelit. To znamená, tím nejefektivnějším způsobem je začít hledat v rámci neveřejných nabídek, což můžou být jednak ty zadlužené nemovitosti, ale tam je velmi důležité pochopit, jakým konkrétním způsobem následně tomu dlužníkovi pomoci tak, aby se nestalo to, co se velice často stává, pokud to někdo podcení, že mu v dobré víře i na základě nějaké smlouvy nebo nějakého oficiálního stvrzení půjčíte peníze na úhradu těch jeho závazků. On se vám upíše, že vám tu nemovitost prodá vlastně za nějakou cenu, ale pak se stane, že na té nemovitosti skončí další jaksi zástavní právo jiného věřitele, protože protože ten dlužník třeba s vámi nehrál úplně čistou hru a zatajil vám, že kromě nebankovní kartičky a nějakého dluhu, který má u telefonního operátora a nesplacená nějaký leasing a nevím to všecko, že tam má další nějaké věci, na které třeba zapomněl a které pouze ve chvíli, kdy vy jste se dívali na list vlastnictví, tam ještě nebyly patrné, ale jak ta netrpělivost nebo jak ta spíše víra těch věřitelů byla menší a menší, tak tam zkrátka zaseli další nějakou exekuci. Takže k tomu, abyste toto dělali bezpečně a co možná nejistěji, tak rozhodně doporučuji nedělat to sám, ale vždycky oslovit někoho, kdo má zkušenosti s výkupem zadlužených nemovitostí, protože tyto firmy obvykle nejenom, že jsou schopny vám skutečně poskytnout právní pomoc a udělat všechno pro to, aby se tyto věci neděly, aby vás zkrátka nezastihl nějaký další nečekaný dluh na tom listu vlastnictví, ale v mnoha případech mohou i poskytnout určitou formu financování proto, aby ta nemovitost byla následně vykoupena, protože banka vám na nemovitost, která je zadlužená, peníze nedá. Tudíž, jestliže si najdete konkrétně třeba pozemek, který bude v majetku dlužníka a budete jej chtít financovat například hypotékou, tak samozřejmě banka vám na něj tu hypotéku dá pouze v případě, že bude list vlastnictví toho pozemku naprosto čistý jak lilie, nebude tam žádný exekutorský zápis, žádný soudcovský zápis, nic takového. I v případě, že tam bude třeba zástavní právo nějaké banky, tak s tím se samozřejmě dá vždycky něco dělat. To je věc úplně běžná, že lidé prodávají nemovitosti zatížené nějakým úvěrem na bydlení, hypotéku a podobně. Takže to není úplně problém. Problémem jsou právě ty exekuce. Takže zadlužené nemovitosti. Makléři v lokalitách, o které máte zájem, a samozřejmě další je být aktivní v poptávkách a v budování si vztahů s lidmi, kteří se jakýmkoliv způsobem napojují, nabalují na ty další lidi, kteří jsou v té dané lokalitě anebo v polech působnosti. Pojďme dál. Nalezením pozemku to samozřejmě teprve začíná, ale to už je asi vstup pro někoho jiného, pro člověka, který se zabývá právní agendou a podobně. Nicméně je zcela zásadní vědět, že ať je to nákup, prodej pozemku, bytu, domu, čehokoliv, tak je strašně důležité pamatovat na nutnost právního auditu a analýzu toho, zdali se s nákupem té činné nemovitosti neváží nějaké právní vady, nějaká věcná břemena, nějaké problémy, které my nejsme schopni tím, že třeba nejsme v daném oboru úplně profesionálové, tak třeba nejsme schopni odhalit, ale jsou tam a v případě, že takovou nemovitost koupíme, tak si to do budoucna můžeme obrovským způsobem vyčítat, protože jsme netušili, že například na tom daném pozemku máme nějaké limity výstavby, nebo že tam musí být dodržen nějaký koeficient zeleně nebo něco, nebo že máme omezenou výškovost, nebo že tam vůbec nemůžeme stavět, protože to daný územní plán neschvaluje, anebo to schvaluje, ale přes ten pozemek nám vedou dráty vysokého napětí, což je opět limit, který je stanoven vyhláškou, že až od určité vzdálenosti se tam tedy dá stavět. To znamená, já doporučuji, abyste se ochránili před jakýmkoliv problematickým nákupem, před podpisem rezervační smlouvy. Už v tu chvíli doporučuji trvat na právním auditu té dané nemovitosti, což je věc pro právníky naprosto běžná. Realitky by toto měly poskytovat automaticky v rámci svých služeb a pokud to neposkytují, najměte si právníka anebo je o to požádejte tu realitku, protože v té jejich provizi by toto mělo být zohledněno. Jinak, pokud byste měli někdy otázky týkající se vlastně právního auditu nebo jakékoliv věci, která se váže k nákupu, ale i k prodeji nemovitostí, ať už za účelem vlastního bydlení nebo investice, tak můžete samozřejmě využít i poradnu realitní kuchařky. Najdete ji na adrese realitní kuchařka.cz/poradna. Tam je malý formulář, který můžete vyplnit a já obratem vlastně daný dotaz podle typu, k jakému se vztahuje, jej směřuji na experty. Dneska spolupracuji s předními v podstatě právníky, kteří se zabývají nemovitostmi a tyto věci řeší na dennodenní bázi. Takže tato věc je čtenářům poskytována zdarma. Pojďme tedy dál. Již zmíněná tedy poradna. Takže já vám děkuji za pozornost a když byste se se mnou chtěli někdy vydat dál a dozvědět se další zajímavé recepty a tipy k tomu, jak se naučit efektivně hledat nemovitosti, jak si vyjednat tu lepší cenu, tak máte možnost jednak skrze nejrůznější vzdělávací webináře, semináře. Zrovna včera jsem jeden webinář